Tak, ok, dobrý, no to máme blesky nová. to je možná tak stejná kladatelství jako Nova, nemyslím si, že to má ještě takhle ošetřený, ty vole, to je internetový, Nova je podle mě víc jako zapšklá, víc jako v tom tradičním, Médium. Dneska se začal v práci poslouchat ty prohnil. Já musím říct, že se mi ani nechtělo domů podcast jeden v práci. Děkuji za doporučení. Ty vole, jsem rád. To jsem rád, ty vole. To mě vždycky potěší, když někdo dá na moje doporučení. Si ti tam představu, jak sedíš v té práci a posloucháš to. Protože se do té situace dokáže zasadit tak, jak se si to poslechl. To jsem rád. Tak, máme tady uh, dvě zprávičky, co se Ruska týče. V Dnipru už je potvrzeno 44 obětí. A počkej, co jsem tam ještě měl. Ještě jsem tam měl toho poradce Zelenského. To jsem si neuložil, kurva. Poradce Zelenského. Nejdřív řekl, že je možný, že ta raketa ruská padla na ten Činžák kvůli tomu, že ho se střelila ukrajinská raketa a dostal za to kritiku jak hovado, tak se nabídl, že odstoupí. Ale to jsem si asi neuložil, no. Jinak Navalný kvůli tomu vlastně se psali lékaři tu petici, 500 ruských lékařů žádá Kremo, aby dal Navalnýmu lékařskou péči. Navalný totiž má ve vězení horečku a chřipku a nedostává Lékařskou péči a v těch podmínkách, kde žije ty vole, potřebuje naléhavou lékařskou pomoc. Takže, no. To je úplně jasný, že prostě takhle bude zlikvidovaný, no. Takhle bude zlikvidovaný a teďka s tím ani už nikdo nic neudělá. To je. To je hrozně smutný, no. Utekl tajný vraždě. Utekl prostě otrávení od tajných agentů Putina, aby se tam vrátil zpátky do té zemi v naději, že tam vybojuje pro tu zemi jinou vládu, jiný režim, aby pak ten režim totálně zpracoval a umřel prakticky všem na očích. Cípne tam jak krysa, ješ ještě ke všemu, no, v nemoci přežije, bude mít legendu jak Rasputin, Mhm, koupium, ale proč ne, pak tady může to být samozřejmě Infowar, ale Ukrajina sdělala tenhle záběr, jak dron ukradne vysílačku. Teď Rusové se budou bojovat, trápat, komunikovat tak na takovou lásku, prakticky pořád, pošel jste jako za 30 korun. vykřikují, že by Pavel poslal naše syny na Ukrajinu. Ale jediný, kdo tam svého syna poslal, byl Babiš. <tějí> <A> mm. <tějí> oh, to je skvělý, Jošouste, to je skvělý. To hoď na Twitter, to ti retweetnu, ty vado. <tějí> tak true, do píči. Já jsem si zapomněl zmínit, že jak se si četl ten Facebook dneska, Obzvlášť u Evropy 2, prostě kouknu se, kouknu se na, na ty spravodajské weby, vidím tam kritiku Babiše, jo? kouknu se na novinky, kde obvykle kořvou ty vole, COVID vymyšlený a podobně, paráda prostě, jo. Uh, říkám si, dobře, lidi už na tom Facebooku trochu procitli. A pak mi tam vyskočí příspěvek od Evropy 2. A ti normani, co tam zajebávají, no ty vole. S 44 komentářů je to možný? Už to pustil dvakrát. Do druhého kola prezidentských voleb postupují Petr Pavel s 35%. Nevím, proč je to tam dvakrát. A je vůbec dobré mít prezenta vojáka ještě k tomu s podporou vlády Fialy, která dokázala za pár měsíců rozeštvat národ, čiž je vůbec nezajímají, řídí sem pokyny EU a tak dále. Ale to vědí jen oni, je. co mají v plánu. Drtivý, drtivý, přesah lajků. Vzhledem k výsledku a četná a nepopulání současné atmosféře půjdu volit pana Babiše. Pokud vyhraje pan Pavel, rozhodně nebudu emigrovat jako paní Basiková a v obu většího poštu lidí našeho nárada budu respektovat. No aspoň, že to říká slušně. Kde za 16 měsíců, zpět. Babiš, palec nahoru, lidi by se měli probrat, voják prezident, ještě od pěti koalice, to bude vypadat. Takhle to vypadá, když jako svůj hlavní zdroj informací máš Evropu 2. Takhle to pak dopadá. Už si viděl ty záběry, jak skupina krake navádí dronama vzdávající se Rusy přes palebnou linii. To jsem neviděl. Vím, že bylo jedno fakt jako tučný video, kde Kraken měl asi tak 15 minut záběru, jak bojujou, jak jsou přímo v poli. No a jdem se kouknout na toho drona, jaký joink ruskou vysílačku. samozřejmě to může být vykonstruované, člověk nikdy neví. Už jenom to, že by si tady Ukrajinci vymysleli tady tohleto a poslali to na sociální sítě, zveřejnili to. Tak vlastně vytvoříme s a dojem, že tohle je běžná praktika a nikdy nemůžou vědět, kdy nějakou vysílačku někomu šlohli. Takže už nemůžou komunikovat ani přes ty vysílačky. To je, to je paráda, ty vado, si fakt nemůžou popovídat vůbec mezi sebou. A... Jo, já jsem se k tomu nedostal, že vlastně jak jsem viděl to, jaká je situace na té Evropě dvě, tak jsem se rozhodl připojit k té osvětě Facebooku a napsat svůj vlastní příspěvek. Třeba se to k pár lidem dostane a jako jo, zásah tam byl, no, zásah tam byl nějaký, právě nevím, jestli to ty lidi přesvědčí. Uh, abych zase trošku přispěl k osvětě Facebooku. Ne, prezident nemůže zatáhnout Česko do války, válečný stav vyhlašuje parlament. Jo, to znamená, poslanecká sněmovná senát musí většinou v obě komory to schválit. Ne, prezident nemůže vyhlásit jen tak mobilizaci, může to udělat pouze na návrh vlády během válečného stavu, co vyhlašuje parlament. Ano, v zákupech nebude Wi-Fi. To je jediná dezinformace, co je true. A v druhém případě ne, prezident nemůže rozprodat stát, může akorát skrze sebou dosazené lidi v České národní mance ovládat úrokové sazby, jo? Jako na druhou stranu se, abych nebyl pičus, abych jako potrhl tu informaci, kterou chci lidem dát, tak musím být objektivní a jít na obě strany, jo? Takže musím aj jako říct, že některé ty věci, co lidi zase šíří o Babišovi, co se stane, když zvolej jeho, takže taky jako jeho vadina. Nakolik mám dát ten alert? Nevím, dal bych, dal bych 50. True dezinformace je oxymoron, a tak jako víš, jak jsem to myslel. Víš, jak jsem to myslel. Jo, prezident má až takový pravomoce, aby nějak chod té republiky ovlivnil. Jo. Ale může akorát, může akorát skrze se budu sazené lidi v ČNB ovládat úrokové sazby, nebo na hradě pět let blekotat. <laughs> tak. No a ty komentáře, no. Nezavlečuju v Česko do války, jsem voják, nečurák, prezident Pavel. Dneska na to Discordu měl Andeko docela velký slohovky o tom, jak vlastně pomoct generálovi Pavlovi na Facebooku. Na Facebooku to docela dost prohrává, protože dezinfo scéna, trolí farmy a důchodci tam jsou hodně aktivní. Uh, takže jestli chcete tomu nějak pomoct té situaci, tak uh, do všech těch komentářů a vláken je nejlepší házet takovýhle obrázky, jo? Vás to nic nestojí. Uh, vás to prostě nic nestojí. Ten message pošlete tím, víc to zachytí v oko. A sklidíte víc reakcí. Jo? A taky to působí, když je to takhle černý na bílém vytisknutý profesionálně, tak uh, to působí víc jako oficiální info. Takže je to víc uvěřitelný, než když to někdo napíše prostě jako běžný komentář. A je taky spoustu dalších způsobů, no. Však ta válka je už tak dlouhá, že nějaká nechtěla výměna vysílaček už dávno proběhla. Hlavní princip komunikace je ten, že nepřijde, může poslouchat komunikaci a nesmí ji rozumět. Jasně, no. Já za to, já to dostal, já za to dostal 30 dní ban, že jsem spam bot a do prdele. <laughs> Herdina se měl dřív rád, ale jeho politické názory jsou k blití. Venza Valsa um, Jak jsem to zjistil? Jak jsem to zjistil? Kolik mu je? Já jsem viděl, že je rok narození 99 A už je to tady Chytnou ty <laughs> Hody. My name is Bill To mě strašně potěšili. Mám to naopak: co Herny dospěl většinu politických názorů má racionálních, tak u mě velice stoupil. Já jsem někdy neměl racionální politické názory. Já jsem spíš neměl názory, jako já do toho roku 2018. Já jsem byl úplně jako jak jsem si jenom hrál, tak jsem byl úplně jako tak hlavně je teď podezření, že Wagnerovci dobili solidár, protože měli ukrajinské uniformy. To je potvrzený, to je potvrzený, to je běžná taktika Jako, oni to jsou lidi, který, který prostě... To jsou žoldáci, ty, ty, ty jenom prachy, ne? Jako nějaký ženevský konvence, tím si utírají prdel každý ráno. Počkej, kde, byl ten... Kde byl ten hlavní? Jo, tenhle ten. Obhájce Babiše, to je sice hezké, ale co když si vláda nasadí svého prezidenta, asi nevíte, jaká koalice je v poslanecké sněmovně v Senátu a jaká je vláda. V tomto případě může prezident fungovat jako loutka a vše, co udělá vláda, udělá i prezident. On se prostě, on se prostě bojí, že když tam bude vlastně kandidát nebo prezident člověk, který si notuje s tou vládou, tak té vládě nebude bránit vůbec nic v tom, aby si dělala, co chce, Což jako stejně prezident nefunguje tolik jako, jako nějaký bránící mechanismus. Ta vláda si bude dělat, co chce, tak či tak, když to odsouhlasí poslanecká sněmovna. Protože on, i když to prezident vetuje nějaký zákon, tak oni to akorát prostě schválí znova a pak už ten prezident s tím nemůže dělat nic. Akorát teda nevím, jestli na to nepotřebují nějakou větší většinu nebo tak něco. Armáda je ale zodpovědná a i ta vám můžu jich prepustit, aha. No. Tak to rusáci ti mají, v, tím mají v píči, no. Takže to je jako jediný argument, co beru, akorát je to založený na milných faktech, že generál Pavel prostě si bude notovat s vládou, že prostě jenom kvůli tomu, že ho uh, Borec podpořil, nebo vládní koalice, tak jenom kvůli tomu nemusí být jako hnedka jejich loutka. To jsem jako napsal. Vládní koalice vyjádřila podporu třem kandidátům, kdyby chtěla svoji loutku, dosadí si tam svého kandidáta nebo se napíhne na jen jednoho. Mít hlasy Fischera a Nerudové, tak Pavel vyhraje už první kolo. Což je, což, je jako fakt, jo. Sice asi by to tak reálně nebylo, kdyby v těch volbách nebyla Nerudová Fischer, tak by asi neměl 50% generál Pavel. Ale ten fakt je to, že když sečteš Nerudovou, Fischera a Pavla, tak je to 50% jak vyšitejch. Jo. A hlavně naše demokracie se nedělí na Babiš a antibabiš, to, že někdo proti Babišovi neznamená, že půjde ruku v ruce s těma, co jsou proti němu taky. Na to podle mě lidi strašně zapomínají, jo. To se děje v Americe, tam jsi buď to demokrat, anebo jsi republikán, Nemůžeš být nic mezi tím, jo. A když je někdo demokrat, má přesně vytýčený hodnoty, a když je někdo republikán, tak je přesně pravý opak, ale jdem tam z toho mrda a ta diskuze, to už není diskuze demokratická, to je spíš válka, ty pičo. To je prostě spíš válka. A samozřejmě způsobil to zase populistický Trump, podle mě. Já si budu jak zbyle dvě miliony lidí a nepůjdu k volbám, nechce se mi. No a jako, to, jako to nemůžeš, to, to nedělaj. Nebo jako jestli jsi komfortní s tím, že bude u babiš, tak asi klidně, no, ale... Prostě to přesně hrozí. Třeba šopaholik Adel volí babiše, protože je prý vtipný. Jo, ale to... <laughs> ale šopaholik Adel... Od ní nemůžeš čekat, že bude se orientovat politice. Od ní nemůžeš čekat, prostě. Právě ty tam musíš být pro ní a volit v moment, co prostě... Aby věděl, co je pro ní nejlepší. Ale její David volí Pavla. No ty vole, ještě že tak. Ještě, ještě, že aspoň... Že aspoň ten, ty vole, se trochu orientuje, no. Nebo jako klidně volí Babiše, ale ne z toho důvodu, že je vtipný a má hezkou ženu, ty vado. To, to je fakt insane. Mně nevadí to, že lidi se demokraticky rozhodujou. Jo, klidně volte Babiše. Ale hlavně... Nedělejte to na základě toho, že, že prostě jste uvěřili nějaký lži nebo dezinformaci, nebo že vůbec nevíte, jaký ten člověk má zázemí. O to mi prostě jde hlavně, aby lidi věděli, aby prostě věděli, že se rozhodujou správně. Aby potom nelitovali, protože pak už bude pozdě. Antonín Mikeš střebíče je nějaký tvoj příbuzný? On není Střebíče. Já říkám, že za to vládal dřívější ODS právě v čele s Klausem. Ježíš Maria, komotrovská ODS. No nevím, nevím, kámo. Ještě se sadil s Davidem o dvě kila, takže prosím musí vyhrát Babiš. Kámo, tak... Aby mu to nezakázalo, jak chodit na hajzo. <laughs> <laughs> Jenže když si o něm něco zjistíš, tak proč by si ho volil? No, protože... Ale já se taky o tom generáli snažím zjišťovat věci ze dvou stran. Mě by mě by strašně sralo... Já čeho nejvíce bojím, tak je to, že někdy zjistím, že jsem byl pokrytec, třeba. To mě přijde jako úplně ta největší hamba. Ale to tkví demokracie i přes živé informace, občan může volit jakkoliv, bohužel. No, jako jo, bohužel, ale tak ty chceme, aby ti politici prostě pracovali upřímně a byli k nám upřímní, ne, aby prostě dělali všechno jen proto, aby dostali hlasy. To si prostě nechcem. Takováhle kultura tady nesmí být. Tak. No a on na to odpověděl a. Na to. Počkej. Všichni změní po volbách podporují Pavla ve druhém kole. Proč tak nemít více kandidátů a byla větší šance, že se dostanou do druhého kola, že? Ano, je, jako to, ano, je to, je to, dává to trošku smysl, ale už fakt jako mi přijde, že ten borec s tímhle chodí daleko, jo? Nemá... Chytnou tě, ty ha, ha. David volí Pavla. Protože chce do války XD výcvik má od Adel. XD. Aha, chápu. Alora, děkuji za Twitch Prime, dobře. Myslím, že bude větší účast druhým kole. Nevím, netuším. Netuším. Je to dost pravděpodobný, protože Babič se snaží zmobilizovat ty neaktivní voliče. Protože on, on to jinak nevyhraje. On nemá kde ty voliče dál nabrat. Lidi, co podporují generála, tak s těma zmanipuluje fakt jako s malou částí. On potřebuje prostě zvednout ze židle lidi, kterými to upíči. A když ti lidi zjistí, že budou, že půjdou na frontu, když nezvítězí babiš, tak to je může zvednout, no. Takže proto je důležitý šířit o světu. Koho si volil? Tak jako samozřejmě je to obvious úplně, ne? Úplně obvious jsem volil babiše. Baštu, jo, sorry, jo, Baštu jsem volil, Baštu, pardon, si to spletl, asi to spletl. Bašta byl můj spolužák na základce, takže jsem mu to tam hodil. A má hodně pěknou berly a obroučky na brejlích. Tak proto se mi líbil. Proč ne Tetuše Danuše? Tetuše Danuše nebyla špatná, jo, nebyla špatná jako politicky mi vyšla i jako v kalkulačce, že se nejvíc zhoduju s ní, ale její vystupování a pokora se mi nelíbilo, no. Pojď, dostáhl jsem dohy, lehl jsem si da Děkuju. Ahoj, Herďo. Děkuju. Inspiroval jsi mě k vytvoření několika politických mím. Aha. Budu rád, když se podíváš. Je tam i ten tancující babiš nějaký TMBK junior, jo? Remember... Remember Andrej Babiš, this is him now. Uh, jo, příspěvek, OK, no. <laughs> Počkej, takhle fakt vypadal. Vypadá skoro, kdyby to byl nějaký deep fake. To je šílený. <słuch> Thank <těm> Okay. Marek Hirschel wants to be appreciated. It doesn't matter who you are. Sometimes it's just lonely. Sometimes nobody understand. It doesn't matter how strong you are. I just wanna be appreciated. I wanna <laughs> be appreciated. I wanna be appreciated. Sometimes. Okay. Kayla! Which of your all star teammates have you chosen to get the chop? This is the easiest choice that I have had to make this entire season. I'm going home. <laughs> what? <laughs> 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 okay. Počkej, moje vyková komentuje výsledek voleb. Čuch, čuch, tady si dlouho nikdo nemil čuráka. <laughs> to je dobrý, jo. Do. se mi nejbí ten formát, jak jim to tam dáváš, měl bys to líp odříznout, protože nevypadá to moc dobře v těch náhledech, jak tam máš ty černý okolo, ale je to dobrý materiál, no. Mám te... Hello, my name is Alenka and I am very happy. Já jsem myslel, že tam udí nějaký kontrast, jak se tvářila potom. Um. No a pak jsem mu teda řekl tady na tohle, jo, že proč tam nemít víc kandidátů, aby byla větší šance, se do druhého kola, že? Takže, takže spolu si vytvořilo rovnou tři loutky prostě. Jo, už to tam mají všechno zasmluvněné, ty pičo, vole, jsou tam napíchaní ze všech směrů. Do třech loutek, aby aspoň jedna z nich vyhrála. Jo, jenom aby prostě tam mohli mít někoho, kdo jim vodkejvá všechno. A zatím ten jejich plán se daří. Sice nikdo na, nikde na nic nepřišel, i ta jejich vlastní loutka říká ni, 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 úplně něco jiného, říká, že teda jako, že jim nebude, ale určitě to tak bude, moment co to zvolíme, tak všechno spadne, spadne klec, ty vole. A budeme v prdeli. Tak jsem mu na to napsal, babiše, babiše, podpořila strana KSČ, znamená to, že je to loutka komunistů. <laughs> A doslova ten argument, ty vole, ten argument, že hlavně je to kandidát potvrzený nejpočetnější strany ve sněmovně. A teď si představte, že po, po třech letech, kdy budou další parlamentní volby, vyhraje ANO a bude Babiš prezident a jeho strana bude ve vládě. To je, to je jako mnohem horší scénář. A tohle se tady tenhle člověk nebojí vůbec. Toho nenapadlo. Toho nenapadlo. Něco, co je garantovaný, ty vole, že se stane, pokud vyhraje Babiš volby dvakrát. Tak toho se nebojí, ale to, že prostě tam údajně, protože ho ta koalice podpořila, bude někdo jako jim vodkejvávat všechno, tak za to prostě se musí brvát, aby ho nezvolili. Na ten pod komentář pod tebou. No, teď to už mu došly argumenty. Je mi to jedno, háníte se tady ústavou, paragrafem a tak dále. Jen jsem chtěl napsat, že si to prezident nemůže přímo udělat, ale s podporou parlamentu a vlády může cokoliv a neříkej, že to tak není. Ten, ten člověk je buď to ruský troll, anebo prostě. Nevím, co to je. Nevím. Ne, možná člen Babišova týmu, vo... netuším, prostě... Doargumentoval. Ale ty nechápeš, že ano, je přece v pohodě strana a dělá vše pro lidi, takže nevadí, že bude vládnout ano a Babiš prezident. Jo, jo. Ano, dělá vše pro lidi. Určitě, ano, Třeba Faltínek, ten všechny, dělal, ten, ten dělal hodně pro lidi. Jestli by, jak ti ten borec zvyká, týká v jedné zprávě. On to myslí jako na nás, jako ti, co ho tam kritizují a dávají mu haha na komentář. No, dobře, dost prezidentů, dost uh, těch Rusů. Máme tady update uh, k tomu zřícenému letu v Nepálu. Abyste měli představu, jak v Nepálu jsou běžné uh, tady tyhle havárie, letadlový tak ta ženská, co kopilotovala tohle letadlo, tak před 17 lety její manžel zemřel úplně stejně jako ona. To je, to už je hodně špatný, ty vole. To už je hodně špatný. To je to, jak kdyby piloti dopravních letadel byli jak stíhací piloti za války v Nepálu. Za 30 let, 30 pádů letadel v Nepálu, jo. No to je pořád jako málo až na, až na takovou náhodu. A to jsem chtěl do Nepálu na dovolenou. Hele, tak jako tenhle rok už to dropnulo, takže už to vychytal někdo za tebe, takže teďka už tě to určitě nepostihne, Koupium. No a pak je tady obrovská zpráva, historická, jo. Jsme součástí historie, teďka čete. Po 60 letech po skoro 60 letech poprvé v Číně ubylo lidí. Čínské obyvatelstvo nenarostlo za rok, ubylo 850 tisíc lidí místo toho. A asi se to nezmění, protože Čína i když chce, aby zase měli děti, Jo, zase povolilo ten limit na děti rodinám, tak oni už si jako, oni si odvykli, jo. Covid. Myslím, že covid to způsobil, jo. Ono hlavně jako ta porodnost šla úplně do hajzlu, protože Čína prostě zakázala rodinám mít víc jak jedno nebo dvě děti, myslím. A myslím, že dvě, na dvě děti dali limit. A oni prostě... Jsi na to zvykli, no. A, a děti nechcou. Protože pro spoustu rodin v Číně je to docela těžký to ekonomicky utáhnout. Takhle mě Čína neuváděla počet úmrtí na covid. Tak i kdyby je uváděla, tak se to stejně projeví, no. Já jsem zjistil, že ta bezpečnostní agentura ABL je dnes pod názvem N2C, u který actually pracuju Asi si výpověď. To si děláš prdel, ne? <laughs> Aha. Tak to jo, ty vole, to se... Takže Bonzusek skrze mnou doporučený podcast zjistil, že pracuje pod bezpečnostní agenturou, která byla součástí korupční kauzy věcí veřejných. Tak to jo, ty vole. To je hustý. A tak asi už je to v čilu, ne? Asi už je to v čilu. To, byla, to byla, jedna strana, jo? To byla, vždycky se utvoří nějaký hnutí a má nějakou taktiku, nějaký eso v rukávu a tady u téhle strany to byl člověk, který si založil hnutí celý na tom, že vlastnil v bezpečnostní firmu a řekl si, hele, ty pičo, do politiky s tím, my máme bezpečnostní firmu, která má divizi, Vít Barta, ano, která má divizi na špehování lidí, takže jdem do politiky a vždycky, když nás někdo bude srát, tak použijeme tu detektivní divizi na to, abychom na ty politiky našli kompro a pak jim řekneme, hele, vole, pičusové, uh, máme na vás kompro, vole, můj detektiv vás sledoval, viděl, jak tam show státe jinou ženu, Force CD. Takže vy nám to schválíte, ten zákon, anebo to na vás vypustíme. No a takhle to fungovalo. ABL a, a ulízanec Bárta. Jo no. A to je jenom část jako té historie, co tam byla no. Jako tady tyhle korupční kauzy, to je úplně pravidelný u politiku. To jsem zjistil, dělám teď mám rychlej research a nejde nikde dohledat, že má něco společného s Bártou, mám strach se na to v práci zeptat. Tak jestli je to bývalý ABL, tak to Barta musel buď to někomu prodat, anebo to vlastním vlastní Monzusku. A je úplně si tuhle část připomněl. Tak. Co to, je? To je ten Barta? osobních poklesku odzadu. A v momentu, kdy jdeme k faktickým věcem, jako je Saudská Arábia, tak, tak už je to pokleslý. Jo, tohle A, je víc Barta. Laťku této debaty z mého pohledu nastavil pan předřečník včera, kdy, kdy on začal touto laťkou osobní. A to je, to, je, vtipný, ty vole, že to, na tohle přišli, jo. Na tohle přišli, začali ho vyšetřovat, korupční kauza, tady tohle nachytali vole s krabicí od vína, ten sedí doteď, vole. <laughs> to, je, to je strašný, ty vado. To je fakt strašný, já prostě jenom můžu doufat, že se ta kultura trošičku očistila. Po té doby, co na ně přišli několikrát. Já fakt jen můžu doufat, ale je to jako silně naivní, no. To je rád, ano, to byl rád. Snad jako už se poučili z toho, kolik lidí bylo nachytaných. Můžu jenom doufat, no. A právě to je důvod, proč je tak důležitá investigativní novinařina pro tuhle zemi. Protože hodně tady tihle lidí právě expozují novináři. Policie má hodně krát ruce svázaný. Babiš do debaty České televize nepřijde. Ano, Henry, to jsem viděl. To byla první novinka, co jsem tady ukazoval. Tak. OK, da další, další docela velká věc. Greta tu. <laughs> fotka. Já se poseru ty vole. Um, no Greta Thunbergová se na uh, na 100% zapojila. Do protestů u uh, německé obce uh, Li Literat. U, jak se to jmenuje? Licerat, jo, Licerat. Uh, abyste se dostali do toho kontextu, prostě Německo teďka jede na uhlí, jo. Oni prostě, jak jim Rusko vypnulo ten plyn, tak mají energetický nedostatky a vzhledem k tomu, že zároveň chtějí vypínat jaderné elektrárny, tak se to snaží dohnat právě uhelnejma, což je velký ekologický nené. Ne. A ta firma, která to zařizuje, tak vlastně i zvýšila těžbu uhlí, která zařizuje uhlí. Tak chtěla rozšířit těžbu a aby ta těžba těch dolů mohla být rozšířená, tak odkoupila celou obec a ta obec byla schválena, že se může zbourat kvůli tomu od vlády. Takže ti ekologičtí aktivisté tam naběhli a už asi tak týden se 1500 policistů německých, bo tam teď snaží dostat pryč a jak se to samozřejmě dostal do médií, tak se tam sjíždějí ty vole, ti aktivisti z celého světa, včetně Gréty. A vypadá to tam takhle, to je to úplně komický prostě. Policajti už nasadili jízdu, protože se tam, vole, topili v bahně. Vypadá tak normální cirkus. To znamená zpátky. <sugtí, toto Somehow> Aktivismus nejhorší forma projevu. Já si myslím, že to je dobrý ty vole. Já si myslím, že to je dobrý. Tohle je, je dobrá forma protestu. Jako tady běžným lidem nebránějí, tady tak prostě... Na takovou lásku se já můžu vysrat. Tady brání prostě firmě v tom here rozšířit uhelnou těžbu. Here. Tady prostě ukazují v Německu, že uhlí není jako ta cesta. Hele. A dostávají to do médií a posílají nějakou message... A teďka každý, prostě každá firma, která bude chtít udělat něco podobného, tak si řekne, ty vole, hele kámo, asi to nebudem dělat, nebudem rozšířovat tu uhelnou těžbu a zvyšovat emise na úkor toho, abychom měli prachy a energie. Uh, Greta tam naběhne a bude z toho Age of Empires zase dva týdny. A to jako, to jako ještě nevíme, že se jim to pojde. Tohle, je píčovina, tohle je píčovina, s tímhle nesouhlasím, to je kokotina. To prostě narušuje uh, infrastrukturu běžného života normálních lidí, ale když tam prostě přijdou a bránějí prostě zdemolování obce, aby nějaká firma si mohla rozšířit uhelnou těžbu, to jako posírá jenom tu firmu, jo. Tohle je, jako já s tímhle soucítím docela. Děkuji za 30 korun. Ale si viděl her je, jen tak té politické E, to neposlalo. stál asi do media shareu. Normální katolíci versus usité za vozovou hradbou, ne? Já, já tady máme, tady máme od i dnes ještě lepší video. <laughs> Tři policajtí na ňu. Jsou potřeba. na takovou lásku se já můžu jako to, tohle nikdy nebudu mít dost. Jsem ten link sem KKT Explaining. Aha, děkuji za 30 korun semiku. Ta naše sněvna Česká jedna poslanecká. Se čtyřma lety. Jo, na to nemám úplně čas semiku. Můžeš mi to nějak v kostce vysvětlit? Vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci, ono to není jednoduché, tak si nedělejte z toho srandu, jestli si děláte srandu. Vaše argumentace, pane předsedo Sobotko, ve vší úctě trhá mozek z hlavy. Že jsme v podstatě v té hnojůvce až po nos. Pane Zahorálku, vy jste pouhopouhý hysterický žvanil. Já myslím, že pan poslanec už je poněkud vysílen po ránu. Pan poslanec Paroubek takto blouzní nejenom ráno, ale často. Já se tam bavili ještě slušně, ty vole. To byla nudá ještě, to nikdo nesledoval. Po 30 minus. To tam nebyl ještě babiš pořádně. No on tam bez tak někde bude v tom sestřihu. Takže že se tam dostane eventuálně. Na no, to je, to je starý no, to je ještě před rok 2013. Pust to celé, hele pustím to někdy. Pustím to někdy, proč ne, proč ne. Jenom ne dneska. Dneska už myslím, že politiky stačilo, dám si to na reakci. Já nikdy nebudu mít dost fotek, jak je Greta zadržovaná. Andrew Tate si na tím musí honit normálně, teda co? Uh, no už, už je 19, takže klidně může. Ten z toho musí mít dobrý den. Ale na to bere jako vin, jako že... Na, že, se, že byla zase vidět. To uh, už nějaký ekopárek, to nevím, to nevím, jak moc má Greta aktivní sexuální život a asi mě to ani nezajímá. Uh, jo, pusťte si to, já se do <tějí> Ako, Taková komedie tam je. <tějí> 啊！啊，就是。 to je přesně to, co ti jako aktivisti potřebovali, no. Jako doslovný bitevní pole. Já si myslím, že tohle bude, tohle se ještě protáhne. Řečím čím víc se, se kolem toho dělá halo, teď jak tam zatkli Grétu, tak se ti aktivisti fakt začnou slítat ze celého světa tam. Des, bez prdele. To bychom dali za to, aby dnes byl největší problém paroubek. No, No, jako, jako ono, jako ono. Je vůbec nějaký větší zlo než Babiš. Jako oni Němci už dávno hrabou někde jinde potají. Zeman. Putin, já myslím v Česku, já myslím nějaký politik, který by měl víc kaos nebo byl větší bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Vrábel, mi, jo, Ježíš má na tru, tru pro boha, jo, Ježíši Kriste, pane bože, jo, sorry, sorry, jo, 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 máš pravdu, máš pravdu, jo, Ježíši Kriste. A to jsem úplně zapomněl na tady tohleto. Krist. Furt nechápu lidi, co tvrdí, že nebudou volit Pavla, protože byl komunista. Budou volit Babiše, který byl komunista, to mi nějak nevycházá ty vole, jako tady už, tady už si nemůžu, to, že někdo byl komunista, to už je úplně irelevantní, irre jo, to, tady už prostě nemáš na výběr. Je to takový docela smutný, ale je to tak, no, je to tak. Vesí době, Stanislav Gros a Petr Nečas. Jo no, ty vole. Petr nečas. Se nejdřív snažil, se nejdřív snažil zbavit toho toho Barty. Protože korupční kauzy. A pak on sám, ty vole. <laughs> pak on sám taky na něj našli něco. Tady se A to zeptat pade. se na otázku. Zajímalo by mě, jestli Tomio by byl schopný udělat, co hlásá, kdyby byl ve vládě. Nebo to jsem jen planí renský řeci. A tady mě děkuji za 50. Hele, uh, těžko říct, jo. Jako u toho Tomia to, to člověk vidí, že to je čistý kalkul. Já v něm pořád vidím toho prodejce plišáků, ne prodejce plišáků, toho člověka, jak prostě si nechával platit za to, že bral od lidí plišáky na dovolený, že dělal cestovku pro plišáky. Lidi mu zaplatili, poslali mu plišáka a on jim ho pak fotil, jak je na různých místech, ty <laughs> ten plišák, <laughs> jak si užívá prostě v kavárně, papá tam spí na hotelu a za to mu lidi platili. Jo? Jo, jo, jo. Bez, to je první instance, kdy byl Tomiho Kamura vidět. Mně že je furt prostě takový vypočítavej a našel si to v politice a snaží se prostě co nejlepším kalkulem prostě najít lidi, který mu to zbaštějí. no. Jo, že to bylo v tom dnu D, co dává na YouTube, tady je s ním reportáž, jo, jo. A to vždycky dá pustit, vždycky se najde člověk, co o tom neví. Já jsem nečekal, že to bude mít až takovejhle je... úspěch. Skoro kulatiny herlové. Děkuji za 49 měsíců, Miky, děkuji. Věděl jsem, že se to určitě uchytne nebo chytí v určitých místech na světě, ale nečekal jsem, že takhle, takhle moc kompletně v celém světě. Co třeba si ten plišák dá k obědu? Majitelů se ptáme, zdali jeho plišák pije alkohol, anebo zdali jí maso, protože někdo může být vegetarián. Ti vlastně naši zákazníci mají paradox, že to jsme si uvědomili právě v těch dalších diskuzích, tak rádi ty své plišáky, že jsme se dostali, paradoxně se můžeme dostat do střetu, jsme se mohli dostat, že se bojí je dát z ruky. Proto jsme vlastně součástí každého zájezdu. Je vlastně každodenní e-mailová komunikace s plišákem, to znamená, plišák napíše svému majiteli, co v ten den dělal. Součástí je také to, že plišák dostane na zpátky cestu pas, aby se cestou nestratil. U nejdražšího balíčku za 150 euro je speciální box s polštářkem a s peřinkou, aby plišák cestoval zpátky s veškerým pohodlím. A na světě je 1,2 miliardy plišáků o který vlastně nikdo nepečuje, nikdo jim nic nenabídl, je to jako u lidí. Uh... On prostě, prostě vyměnil plišáky za lidi a šel s tím do politiky. Vlastně možnost nekonečného množství zájezdů. To znamená, my máme balíčky, včetně masáže, včetně aromaterapie, připravujeme e, VIP balíček, e, že by plyšák přespával v prezidentském apartmá hotelu, e, prostě jezdí limuzínou a podobně. A také možnost mezinárodní expanze, což znamená, že také budeme přidávat v nejbližší době kromě Prahy, už další světová města. My jim to vždycky nafotíme, dáme na CD, a oni se pak budou moci kamarádům pochlubit, co všechno jejich plyšák samozřejmě je, e, zažil vatební cesty plišáků. Po možnosti dohody je možno... <laughs> to je dobrý biznis, ty vole. prostě člověk ti zaplatí 150 eček, jo, to je v té době tak 4000 korun. A <laughs> prostě ty si vezmeš kabelu plišáků, projdeš se s tím pro, po Praze, na fotíš je všude, dáš si s nima snídaní, objednáš si, vole, <laughs> Bopitnáš si luxusní večeři, každýho toho plišáka s tím vyfotíš, pak to zežereš. Jako špatný biznis to nebyl, no? to realizovat cokoliv. Trošku nás překvapila uh, nedávném žirafa, která sice v krabici rozměry splňovala, ale uh, když jsme ji natáhli krk, tak byla přes rozměry. Teda příplatek jsme nechtěli, řekli jsme si, dobře, OK. Uh, jinak aha, jediný aha. požadavek, který jsme dodnes odmítli, tak byl požadavek na sex, kdy teda jeden americký klient chtěl, abychom uh, mezi dvěma jeho plišáky, uh, jeden byl kravička a druhý byl medvídek, tak abychom jakoby nějaký intimní kontakt tam tam jakoby nafotili, tak to jsme odmítli, protože nechceme zase myslíme si, že už je to za hranicí toho, co bychom oh. chtěli. Uh, Prosím. Tuhle čas jsem neviděl, what <laughs> proč mě líkuje AIDS changed my life? Hard. V naší firmě dělat. Okamurova cestovní kancelář přivezla do České republiky už 46 plišáků. Další stovky chlupatých miláčků na svou dovolenou teprve čekají. Michaela Urbanová, Novinky CZ. Ty vole, proč u toho nezůstal? Musel být lukrativnější jak politika. Asi s tu cizinka si viděl. A? A tak se vyfotil s černoškama, no, tak co? To hned, hnedka z ní nedělá... Hnedka, jako, když má někdo předsudky vůči jiným rasám a etnikům, tak to z něj nedělá prostě člověka, co nenávidí úplně každýho individuála. Už se modlí, baví si pro korunovační krlenoty ve frontě čeho nepříjemným otázkám. Jaj, novináři, on neměl kam zdrhnout z té fronty. Ohoho. Seznam zprávy se mi nechtějí načíst z nějakého důvodu. Já už nemůžu mít ten adblock nikde. Jo, mě, mě se nenačte. Vyprcaný seznam, kurva, fix už do prdele. Stream.cz, novinky.cz, seznam zprávy CZ, já, já prostě... Zboží CZ, rovná ceny, vyberete levnější, máme ceny nejnižší, my fandíme výprodejům, máme ceny nejnižší. Jen Rambouškova zase sežnou zprávy. Ježišmarja, já jsem tady potřeboval. Ježišmarja. <laughs> Ježišmarja Rambouškova. Polistopadový kartel, vole, útočí zase. Vy jste na konec přišel. Dobrý, že? Včera jste, jste říkal, že nedorazíte že mi zbourali jezulátko, tak jsem tady inkognito. Ale včera jste říkal, že nedorazíte. Já jsem neříkal. No. Takže si jdete stoupnout do fronty? No hledám konec fronty, no. Nevíte, konec fronty. To jsou tady takový návodčí, by vám měli poradit. No tak já si to zálejde, a, Dobrý den, kde je konec řady, prosím? Tady musíte jít přes východní bránu a přes jižní zahrady. To. No vidíš to. Prostě se nenechal protáhnout někde před jem, co <laughs> Proč bych to dělal? <laughs> tak abyste nemuseli čekat ve frontě. Normální občan. Tak uvidíme, jak dlouho to potrvá. A Aha. proč jste vlastně se rozhodl zahájit kampaň? Normální občan, ty voleš. Hlavně, že před pár dní má parkoval na invalidech. Ten jeho řidič aby honem honem se dostal na tiskovku. Tady je jeho post z ní, to, jak kdyby to šel vykrást. <laughs> Jdu na korunovační klenoty. Jo, ty vole, takhle teda na Instagram, kdyby tak už důle, má pán. Vincent, teď za 100 korun. Tak asi už AB nestačili lidi. Tak chodí na Messengeru phishing FB účtů nejnižšího kalibru. Pokud vám někdo pošle odkaz z ve videu, tak na to neklikejte. Co si děláš, prdel ze mě? Jakože trolí farmy zapojili... F zapojili phishing, Aby mohli ukrást účet a za něj psát dezinfo na generála, jo? Už to video celé. Pouštím ho celé. ...takhle u No protože uh, chci se podívat. Jak dlouho to trvá? Já jsem vlastně programu navrhoval, že pokud bych uspěl, že bych vystavil naší klenoty, vždy osvácí. Ale teďka, když to tak vidím, tak si myslím, že by bylo potřeba nějakou trvalou výstavu. Kdyby to bylo vlastně zpřístupněno celý, celý rok nebo... Myslíte, že vám to třeba památka, že by dovolili? Ne, já jsem teďka četl, že dokonce pan primátor Řiv to taky s tím by souhlasil. No tak to je otázka. Tak ale, eh, jak jsem četl vyjádření bývalého kanceláře Weigla, tak jedná... Zatím tady jsou moc nepříjemné otázky. Prezidenta je starat se o, o Praský hrát, no, takže... Nebojte se, že nestihnete hlasování o nedůvěře. Au, do prdele, kurva. Andrej Babiš, Nemůžu přijít do české televize, ten den chci jít na výstavu mloků a drobného druběžího ptactva. Musím zkontrolovat délku fronty, důvod, tak proč babiš nepřijde do četé, do debaty. Já můžu tak určitě. Je to normální občan, proto je v pracovní době v muzeu. <laughs> ne. Duchlul. <laughs> Ale on přece dává svůj plat na ty matky. On přece dává svůj plat na ty matky a jak můžeš vůbec? Jak můžeš? Ne, to je zítra potud. To, to, zkuste u vás v práci, ty vole. Říct šéfovi, ať vám dá, ať vám dá volno. Ať váš plat dá na... Samostatný matky. Je to je v pohodě, ty vole. 85% absence už. Nebudu pouštět tohleto.

Čau, chci volno a plat. OK, Franto, ta, tak to si asi blbě pochopil, tak to nefunguje. <laughs> jo, STD. Kurva! Prdele. Ještě tam ještě dvoří, možná nějaký dvě hodiny. No, tak já nevím, tak já vám to potom řeknu. Teda to A je tady i to člověk, je. připravený, tak pa. já to mám. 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 Já je to je, že to a proč vlastně říkáte korunovační jako klenoty trvalo? proč myslíte, že by to bylo důležité? No, protože to lidi zajímá a, a dneska je první den, a normálně teda samozřejmě přišli lidi, ale přijdou určitě z celé republiky a v sobotu podle mě to bude tady obrovské a nevím, proč jsem teda nedal aspoň až do neděle, protože samozřejmě ti, kteří nejsou správní. To je Oblivion NPC to ještě před SPD bylo přeci ještě toto. No jasně, jenom a Já, já jsem si myslel, já jsem si legit myslel asi tak deset let, že prostě je to, buď to blbě vyslovili, anebo se to tak čte, ale prostě jsem si myslel, že v prvním pádě on je Tomio Okamuri. Akorát oni tam zpívají Tomi-ja Okamuri. Ale to, to mi já to zní úplně jak to mi, jo. Nevím, no. Musí hmm. demokracie. Hm, no. Někdo si přál, aby byli korunovační klenoty vystavený při vymyčených událostech a ne po každý, když je v alze černý pátek. Tomio Song. No jasně, tady použijte furt. To mi utkalo v palici, nechci, aby se to stalo znova. Čete mám 14 minut, do prděle, mám 14 minut. Rychle. Nechci, aby moje sejgra čekala. Tak, v Americe je trošičku uh, zádrhel, abyste měli představu o tom, jak politika probíhá tam. Tady tenhle lokální politik od republikánů tak byl zavřený, protože organizoval střelbu na domy demokratických politiků v Novém Mexiku. střelba, která proběhla a majetek, vlastně jejich domy byly poničeny. Nikdo nepřišel k újmě, ale jejich domy byly poničeny. <laughs> Tam je to jiný kaliber, no. Klasický školní den v USA. Asi tak, no. No a Biden. Biden. <laughs> Bidenovi našli uh, další tajné dokumenty. Doma je měl v knihovničce další stránky utávných do dokumentů. Že si to říká jeho lidi, jeho právníci, se přiznávají. Asi jako to neřešili doteď, ale moment, co přišli na jedny, tak už asi postupně chodí správnou ven, radši, nevím. Aby to FBI ty vole nenašla sama, potom by to vypadalo blbě, netuším. Zatím se nevyjádřil k tomu, proč je tam měl. Já, by, já bych, řekl, že tady jako... Nevím no, těžko říct. Jako stejně jako v případě Trumpa se dá mluvit o tom, že prostě... Tam byli zapomenutý no když nevím jak u Trumpa, protože tam, tam jich bylo fakt jako hodně. Mexická uklízečka našla omylem, jasně no, já to dá paštika. Wow, to je, ok, to není vůbec k věci, já nemůžu klikat na všechny linky, co mi pošlete čete, protože bych tady byl do nekonečna. Uh... No, a abych nepředbíhal, vy, co nemáte rádi ty klimatický aktivisty, tak za tohle budete rádi, tohle se vám bude líbit. V Británii totiž vláda vyjednává nový zákon. Aktivisti pro lidská práva, těm se to vůbec nelíbí, ale mně přijde, že to je v rámci takový, jako, že to dává celkem smysl a to je to, že vláda chce Vlastně zakázat určitý formy protestu, aby tady tyhleti aktivisti nebyli až tak disruptivní. Tady tenhle zákon by kriminalizoval taktiky, jakože se k nějakému předmětu, jako budovy fyzicky přidělá, takže to, jak se přilepují k té silnici, nebo tunelování. Někdo, jaký aktivista to dělal, že někde vykopával tunely. A u lidí, kteří by regulárně protestovali, tak by museli mít elektronické obojky, aby byly trackovatelní. A taky by to dalo policajtům větší sílu, aby mohli ty protesty zrušit ještě předtím, než se vůbec budou dít. Jako některé ty věci dávají smysl, některé věci jsou až moc. E, není to moc. Je to takový trošku 1984, no, ale zase chápu ten sentiment, že tady s tím letím je něco potřeba dělat. Jo, tohle není dobrá forma protestu. Bude se, bude se moc stát, že někdo zemře kvůli tomu, že se tam zasekne sanitka, třeba se Johnny Depp asi vrátí na konec dalšího dílu Piráti z Karibiku. Jo, to není novinka, to, to vím nějakou dobu už, no. Uh, tak, a pak tady máme zprávu od uh, naší české televize. Nové harvardské studie říkají, že vlastně velká firma těžařských společností, nebo nevím, co je uh, Exxon Mobil, jo, ale je to firma, která těží, tak vlastně oni věděli už dávno, dávno měli vypočítaný, jaký dopad bude mít klimatický na uh, ta, ta těžba fosilních paliv. Řada firm zaměřených na těžbu měla vlastní predikce vývoje jen klimatu, ale teprve nyní se veřejnost dozvídá, co přesně už před dekádami tyto firmy věděly a co předpovídaly jejich modely. Jo, už od roku 1977 to věděly ty samotné firmy, co to těží. Ale z nějakého důvodu někteří běžní lidé tomu ne nevěří doteď, že to má dopad na ovzduší. <laughs> to je taky vtipný, no. Je to velmi tenký let, bude se to dát zneužít velmi jednoducho, bude ohlášený protest, na kterém bude všechno OK, nikomu se ten protest přestane líbit v určitý momentě a rozkáže ho okamžitě zrušit důvod, viděli jsme tam lidi, kteří se chtěli připoutat k budově. To jsi vysvětlil dobře, Majky, no, jo, to je pravda, to se bude moc, to se bude moc dobře zneužít, no. True. True. To je pravda. Asi, asi by bylo nejlepší prostě to formulovat tak, že když se někde přilepíš a kvůli tomu je omezená doprava, tak tak za to nějaký větší postihy, no. Uh, jo, tady to mám to s tím Zelenským, tady nevím, jestli ho znáte, tady tohle poradce Zelenského, Oleksii Arestovič. Tak se nabídl, že rezignuje po tom, co vlastně řekl, že je možný, že ta raketa, co spadla na Dnipro, tak byla sestřelená ukrajinskou protileteckou obranou a kvůli tomu spadla. A tím vlastně dal podklady pro Rusko, aby to bagatelizovalo, že to prostě nebylo umyslný. Necukej tou nohou nerváku, sorry, ty vole, já jsem se narodil takhle. No, a... Atomic Heart mají trošičku problém. Tohle se dalo čekat, že se to bude řešit dřív nebo později, protože vývojáři Atomic hard jsou rusáci. Sice sídlí na Kypru, takže dano, daňový ráj nebudou, <laughs> nebudou asi danit v Rusku, ale lidi se toho bojí, že vlastně když zakoupí Atomic Heart, tak tím podpoří ruskou vládu. Jo. Politice ani náboženství se nevyjadřujeme, buďte si jistí, jsme globální tým, který se soustředí na to, aby se Atomic Heart dostal do rukou hráčů po celém světě. Netolerujeme a nebudeme tolerovat autory příspěvku nebo spamery s uráženým s tím diskriminačním násilným výhružným jazykem nebo obsahem. Uh. Jak se sami můžete podívat, prolážení a jednou nezazněl slovo válka. Na to později Sergej mohl vývojář z Remedy, jen ště, ještě, zdůrazně, že hlavním hrdinou Atomic Heart je dobrý agent KGB a vše se odehrává v alternativní časové ose, kdy Rusko ve druhé světové válce porazilo nacistické Německo a stalo se světovou velmocí. V takovém případě nemůžete být nepolitický. A tak jako vzhledem k tomu, že tam to vypadá takhle, tak to asi nebude úplně pěkný. Ve světě potom Automic Hard vydává francouzský Focus Entertainment, takže asi prachy půjdou fokusu, nevím. Těžko říct. Mohl bych zde zpropagovat jednu archivní reportáž o Babišovi. Klidně, já teď dělám research, tak si to klidně vezmu. No a Mourant s tím, jak teďka půjde na rande úplně s každým, tak docela dělá content. Tenhle streamer na ní tweetnul. Kolik retweetů abychom si udělali rande v 18. století v koloniích, včetně konňů a buginy. Víš, že jsem trochu starý, ale pojďme pařit, jako kdyby byl rok 1776. Nejsem to já do prdele. Řekla 1776 na 76 a k těm retweetům asi došlo, takže, takže to proběhlo. That's not bacon. That's <laughs> <Just> not bacon. <baking. laughs> <laughs> that no? Zai uh, You have to be on do doggy. Okay. Ow, ow, ow. No. Are you stepping on me yet? Oh, Is she stepping on me? So like a <laughs> yes. Usually I only keep this for the private moments, but apparently we have eight people just staring yeah. at me with violin music. What I, I so about like sitting a on? OK. Já mi takový podezření, že to je fetišem to na jejich příznivců. No a tady máme Maxa Verstappen. Fršt... nebo jak to on říká? R Verstappen. Wer... Tak hu. Jak čkvitnul. event first stop and sure is he approaching his final one I wonder he's doing a, uh, a good job he's been a, a driver who has definitely taken a, an aggressive approach to this race at, at times he has driven it like he has been in the FIA Formula 3 car uh, with the moves down the inside rather than a, rather than... I leave the game, yeah, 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 max, we're not getting the um we're not getting the the lap back, yeah, we need two laps, but uh but it is they call it uh, it's amazingly bad luck, well, this is just incompetence, they can't even like control hmm. their own game, and this is already the third time it this happens to me now that I get kicked off the the game while doing this race, so. Also, the last time I'm ever participating. Because what's the point? You prepare for five months to try and win this championship. You're leading the championship. You're trying to win this race, which you prepare for two months, and they they handle it like this. I mean, there have been two red flags. They blame it on I don't even know what people DDoSing the server. Then uh, they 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 cancel the rain because probably that's already a big influence. A pak people are still getting disconnected and now of, of course at one point also, we were hit by it because to disconnect <laughs> Co tam furt pípá, ty vole? Neříkej mi, že tam má někdo to pípání, co ti pípá na TeamSpeaku. Když jsi šmjutnutej. Celá Facebook, kde je zlé scéna v kostce, ty pičo, já jsem se, já, já ještě jsem se neorientoval na, na ty lidi z Dezole. Odpověď si konkrétně na otázku, kde si přišel na to, že pokud bude Pavel prezident, tak bude válka. Jak píšeš na svém profilu, děkuji za odpověď. To psali na internetu, že chce válku. Jak ten vodec s tím SPD, -čkem, jak tam sdíleli tu... Tu fake, ten fake průzkum, jak tam měl Bašta 18% To bylo na internetu Source, trust me bro Okej okay, no Rštapen, rič, turnaj, turnaj, nice, dobrý, tak jdu teďka na Reddit a uh, počkej, píš, moje segra už mi určitě píše. Určitě už mi píše. Uh, určitě mi píše radka. Tam se nečteš, kurňa. Takže zase, OK, dobře, fajn, dáme si z toho takovou tradici. Verstappen. Verstappen. whatever, nizozemština, boom. First stopper. Verstappen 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 okay, dobře. Jak se to čte anglicky? Verstappen a ah, už víme odkud vytrvané. Ví Že angličtí, angličaní to komolej, ty vole. Tady to máš taky. Jo, to je přímo, jak to říká on, ne? Po co? No, jasně, no, ti am komentátoři angličtí to komentujou. Tak proč říkáš protože je to nizozemec. Jo. A v jeho jazyku se to říká takhle. OK. A já jsem, já si myslím, že věci by se měly říkat tím stylem, jak z něj v jejich jazyce. A ne, jak si to ty prostě překomolíš do toho svýho. What is it with you, F1 drivers? Always speed is the limit, always looking for danger. Can you all just lay on the beach and do nothing? But that's boring, doing nothing. What's up GQ? I'm Max Stappen and today I'm going under <laughs> I'm I'm Max Stappen <laughs> Max Stappen <laughs> Mož to not vole. We <laughs> Proto říkáš Matrix, ale Matrix v angličtině je Matrix! Oh, to to je anglický slovo zase. Ty tady slyšíš... Hi, I'm Max Stappen, and this is my interview. Mě, mě jak říká Stappen jenom, stappen. Kámo, ale tak jasný ty vole, taky když někam přijdu, tak vole neřeknu, Hello, I'm Pavel Mikesh, ale řeknu Hello, I'm Paul Mikesh. Já si že když mluví anglicky, tak to řekne takhle. Jak to bylo <tipravení> v nizozemštině? Cože? Ne, počkej, nemám to druhý video. Camis ja, Marcelo, wat ervoor? Hi, ik ben Max Stappen en dit is mijn face interview. de game. Pechje, pechje, ja dan toch niet. Job. Hi, ik ben Max Stappen en dit is. takže, takže mám říkat stapen prostě, jo? Fajn, dobře, tak, tak first, first je ode dneška stapen. Max stapen, dobře. Fajn, ok, budu to říkat, jak to říká on. Tím asi nic nepokazím. Dal by si pak jednu hru za a zkouším se naučit, ale ne, nejde mi to, jestli by si mi poradil, co stavit tak dále. Leonid asi, ...by se neměl učit ode mě, absolutně vůbec nic. Takže ne. A... Jo, Reddit. Reddit. Dostal, si na stejně s někým hádal o výslužnost, tak si prehrál. Ani piču, vždycky jsem vyhrál. Vždycky jsem vyhrál. Matrix jsem vyhrál, ty vole. Vyhrál jsem Ragnarok, vyhrál jsem, co jsem vyhrál. Vyhrál jsem všechno. Vyhrál jsem všechno až na Leopard, jo. Což pořád jako, víš co, jo. Někdo tady psal, že na těch tancích se s Německem podílo USA na jejich výrobě, jo. Takže pořád jako s částí mám pravdu. Jo, Lopraist ty jeden, a ty vlade, tak Lopraist To je debilní příklad, Loprice není český jméno. Loprice je určitě převedený z Němčiny. Už jsem si, už jsem si... Už jsem si dával, jak se čte v Němčině Loprice. Loprice. Je to z nějak francouzština, dobře, no tak Loprice jsem prohrál. Price jsem prohrál, je to znělo francouzsky. Zapomněl si, že si vyhrál dvakrát mistrství České republiky. Mm. Jo, to jsem dneska ještě neřekl, díky za připomenutí. Uh. Elon má. Tak jako Elon, Elon Musk to říkám správně, ale. Když říkám Elon má, tak si dělám prdel z toho borce, jako ho To toho Číňana. Ahoj, herdě, mám takový technický dotaz, používáš kameru jako webku, jak teda řeší napájení kamery, že se ti nevybije. Crazy Daku na to je takový zajímavý zařízení, říká se tomu... To se vypil mobil. Kurva! Moment. Um, říká se tomu dummy Baterka. To je taková baterka, kterou strčíš do té kamery a chová se jako baterka. Akorát do té baterky je zapíchnutý kabel, takže se nonstop nabíjí. Jo, ale jsou i nějaké kamery, které napájíš napojí, tím, že do nich píchneš kabel rovnou, ale není to moc populární, protože většinou ti profesionální fotografové a kameramani jsou někde v terénu a radši jsou, když můžou mít víc baterek, které si tam povyměňují, než že tam mají nějaký akumulátor, který musí nabít. Moment se to vypadne. E, tak. A tady dva nové memísky. z generál. Hail to the King Baby. To je... To je krásný. To je krásný, ale překopírovaný. Ale jo, je to krásný, jo. Generál 3D je post by the way. Ano, toho jsem si všiml. Jo, Borec tady nedokázal rýposnout pořádně, ty vole. <laughs> prostě, to prostě takhle vořízl dal to tam ale pěkný, děkuji, že se spodělil. Bulvy, děkuji, že se spodělil. A dnešek vyhrává Krepy, gratuluju Krepiku, gratuluji, mimo roku, mimo roku, krása, krása. Jediný mím, co nebyl diskvalifikovaný, ale aspoň byl dobrý. Nestěžu si je nahoře he a hail, hail, nebo se mi to zdálo. Jo, je tam hail, ale protože v angličtině to znamená prostě sláva, jo, sláva králi, baby. Jako v Německu to taky znamená sláva, jo. Říkali sláva tomu, kníráčovi. No samo sobě to slovíčko není zas tak špatný. Teď se ten post dal bez toho obrázku ještě k tomu. Že tam dal link na něj jako jo. OK. No.